před silvestrovský Octagon 51 přinesl šok. Dlouholetý spor Carlose Vémoly a Samuela Krištofiče skončil tak, jak čekal málo kdo. Vždyť podle sázkařů byl český Terminátor jasným favoritem, jenže Pirát ho zničil během minuty a 48 vteřin dělovým pravým hákem na bradu. Na čtvrtečním vážení Vémolovi sliboval KO a to také doručil. Takto sme trénovali. Trénovali sme veci, ako obraním ten tankdown, ako ho donútim potom tankdown neostať v tom linčeku. A ľudia sa ma pýtajú, že či som prekvapený, že som neostával v linčeku, tak nejsem prekvapený, pretože ja som ho k tomu donútil. A tam vedel som, že budem asi nebezpečnejší ako Carlos, keďže mi to je vlastné. A vedel som, že trafím, tak bude dobre pre mňa. Tak a vyšlo to úplne, proste niekedy tomu odhoďa všetko a vyjde to úplne naopak a dnes všetka tá robota úplne sadla jak na centimetr proste. Takže z toho mám najväčšiu radu, že nielen to, že som vyhral, ale že všetko to sadlo tak, ako som si to vizualizoval tých 10 týždňov. Po tej výhre to bol to taký tobogán emocií, keď som nevedel, či mám kričať, smiať sa, plakať. Strašne to bol taký tobogán tých emocií a naplnilo ma to šťastím, samozrejme, tá robota sa odrazila, dalo mi to, alebo potvrdilo mi to, co seba dôveru stále viem vyhrávať veľké zápasy a toto je krásne. No. Vémola ihned odešel z arény, nezůstal ani na závěrečnou tiskovou konferenci. Fight, který byl pro československé fanoušky vrcholem večera, ale okomentoval jeho trenér André Reinders. Carlos zbytečně zůstal v těch přestřelkách s Pirátem, kde samozřejmě Pirát je trošku zkušenější, lepší boxer. A byť Carlos ten box ohromně zlepšil v poslední době, stále ta jeho taktika byla o tom prostě trefit ho, stáhnout, hodit na zem. Pirát předvedl skvělou práci, byl skvěle připravený, odbránil jeho pokusy o takedown, donutil ho vlastně s ním jít do těch přestřelek a tím jsem zápas vyhrál, takže respekt jemu, ale respekt Carlosovi, že v tom svém tempu a v tom svém věku a s těma komplikacemi, který v té přípravě vždycky má, to zvládá a staví se do takovýhle zápasu. Další Vémolovy plány a hlavně jak se připraví na Attilu Vega hodnotit ještě nechtěl. Asi je brzo tohle nějak hodnotit.